Je opět středa, hodina popoledně a vy vítejte u pořadu Kápni božskou. Dnes malinko speciální díl, protože bude takový divadelní. Když dovolíte, já bych přivítal úžasnou herečku Janu Krauzovou. Dobrý den. Dobrý den. A také marketingového ředitele Studia 2, Tomáše Přenosila. Ahoj Tomáše, my se tykáme, zůstaneme u toho. Ahoj a dobrý den všem divákům. Já hned na začátku prozradím, že vlastně dneškem tady tímto pořadem začínáme tak malinko slavit, nebo vy začínáte malinko slavit, protože vaše divadlo Studio 2 se dočkalo 10 let. To na začátku úplně nevypadalo, vidíte? No, je to pravda, že 18. září to bude přesně 10 let na den přesně, co jsme otevřeli stálou scénu našeho divadla na Václavském náměstí v Paláci Fénix, ale historie Studia 2 tady sedí vedle mě, v podstatě Jana Krauzová, která... Historie. Ano, historie sedí vedle mě. Jana Krauzová, která s Karlem Rodenem začínali v roce 2002, tenkrát ještě v Branickém divadle. To jste asi hodně cestovali, protože já si umím představit, že to byla zájezdovka, že jste s tím objeli celou republiku a mohlo se vám i trošku stýskat po Kamenném divadle, si dovolím tipnout. No, my jsme cestovali jednak teda jako zájezdy a mimo pražský, ale taky jsme vlastně potom hráli ve Švandově divadle, v Palasu, v Dlouhé. No, prostě jsme měli vždycky pronajatý prostor, kde jsme teda hráli. Takže nám to ani nepřišlo, akorát když jsme se tam zabydleli, tak jsme museli dál teda, jo. Vy patříte mezi spoluzakladatele právě Kamenného studia 2. Jaké to vůbec bylo, ten začátek z toho kina? Protože já to kino pamatuju, já jsem zrovna do tohohle kina tuším, že se jmenovalo, a teď mi to vypadlo. Kino Blaník. Blaník, děkuji. A děkuji. I Fénix, ale za druhý světový války to asi to nechodil. Takže do Blaníku se chodilo. Do Blaníku jsem chodil. Bylo premiérový kino. A tam teda jste udělali neskutečné změny, protože to muselo se vzít z gruntu, předpokládám. Já nevím, jestli si tam Janice byla podívat, než se začalo upravovat. Já jsem to znala, protože tam hrálo víc souborů a já jsem dokonce se tam byla podívat na nějaký divadelní hře. Jiřina Jirásková tam hrála s bratry, uvidíme taky. No. Bylo toho víc, ty soubory teda vždycky tam hrály nějaký časový úsek, pak se zase změnil ten ansámbl, ale fakt je, že to kino vypadalo úplně jinak. Já si ho pamatuju jako premiérový kino, to si pamatuju velice dobře. No, ale tady se podařilo udělat to, že se vrátil vlastně ten interiér do původního stavu a hodně se to pozvedlo, teda, že to vypadá tak jako velmi důstojně. Teda. A ještě je to takový jako vkusně udělaný. My jsme dostali klíče 1. května 2013 a za 140 dní jsme vlastně z toho kina udělali divadlo. Ono to vypadá nabubřelé, ale snažili jsme se mu vrátit ten původní lesk, jak říká Jana, ale stačilo jenom vymést socialismus a vymést ty předchozí nájemce, takže jsme vymalovali, položili jsme červené koberce, tak aby to tam vypadalo tak, jak náš producent a majitel Michal Hrubý chce, aby to vypadalo jako v Americe na Broadway nebo v Londýně v divadle. Takže se samozřejmě dokoupili jevištní technologie, nové sedačky jsme dali, nové koberce, vymalovali, pověsili obrazy a nastěhovali se. Ono se toho za 140 dní zase víc tolik nedá stihnout. No, vyměnit sedačky, dát nový pódium, vlastně celý, všechny technologie, tak to je vlastně z gruntu předělání vnitřku. Je to tak, že jsme to překopali, ale kvůli památkářům se tomu říká drobné stavební úpravy. Takhle, tak to nenaprášíme po 10 letech, už by to možná... To už je promučený, doufám. Ale my jsme opravdu na ty původní prvky nesahli, naopak jsme doplnili ukradené lustry, zábradlí, takže jsme to fakt se snažili dát zpátky do toho funkcionalismu, který máme všichni rádi, taková čistá linie. Je tam ten klubík? Ano, ano. Krásný. Teďka trošku zvážním, protože tento týden nás zastihla velmi smutná zpráva o odchodu pěvecké legendy Ivone Přenosilové. A já vím, že i vy to uvádíte na svých stránkách, že s vaším divadlem byla spjata a spojena. Nečekaně tato zpěvačka u vás hrála v divadle. Zazpomínáte? Já nevím, jestli ty Janice s ní nějak měla šanci potkat, nebo ne. Já akorát vím, že hrála v Hello Dolly, že? Ano, hrála v Hello Dolly. Já si pamatuju, když jsme hledali alternaci k Nadě Urbánkové, která nás opustila vlastně v loňském roce, tak nám
ty holky odcházejí, tak jsem si vzpomněl já na svoji jmenovkyni, nebo já na její jmenovkyni, jsem jmenovec paní Přenosové, nemáme spolu nic společného, tak jsem si vzpomněl na ní a oslovili jsme ji, tenkrát byla roztomilá, protože jsme jí nabízeli roli takové obstarožní nápadnice, kterou sežene Ivana Chýlková, co by dohazovačka panu Van der Gelderovi. A Ivone Přenosová tenkrát říká, no tak starou čarodějnici jsem už hrál, tak budu hrát starou kurvu, s prominutím, cituju paní Přenosilovou. Já si pamatuju, že taková skutečně byla. Moc si to užívala a byla s ní vždycky velká legrace v šatně, byli jsme společně i s Hellou Dolly na zájezdě, jsme seděli někde na obědě a říká, jak se ti tak na tebe koukám, ty můj brácha nemůžeš být. Kdyby mě musel mít fotr dost pozdě, tak to asi nebudeme příbuzní. Ale byla výborná a byla skvělá herečka a vždycky si dokázala podmanit. Přestože měla jeden malý výstup v rámci celého představení, tak si dokázala svoji energii a osobností podmanit všechny diváky. Bylo to skvělý. Moc nás to zasáhlo. Je to odchod dalšího skvělého člověka, se kterým jsme spolupracovali. Zrovna ní Monika Absolonová, která u nás taky hraje, vzpomínala, že za ní byla v létě se podívat a lákala mě, říkala, pojď, jdu za Ivone a já, Moni, já nemám čas, já půjdu s tou na podzim. No, tak prosím vás, nedělejte to, neodkládejte některé věci, protože něco se už dohnat nedá. Monice se ještě určitě dostaneme, ale já bych teďka se vrátil k tomu základnímu týmu, který nebo týmu hereckému ansáblu, který s vámi začínal, ten byl poměrně malý, ale on se časem rozrůstal a já teda znám jen málo divadel, které mají dneska tak etablované a tak úžasné herce pod jednou střechou, protože Bob Klepl a spousta dalších nebudu vyjmenovávat, abych někoho neurazil, ale jak se vlastně dařilo získávat tyhle ty herecké legendy a Na začátku byla Jana, tak možná může říct ty, jak vás... Já jsem je nezískávala, získával je Michal. Spíš jak získal třeba tebe a Karla Rodena, Michal Hrubý jako producent. Vy jste byli úplně první, že jo? My jsme hráli s Karlem v divadle Komedie a Michal tam pracoval. Já jsem dostala scénář Daria Fo, Otevřené manželství od pana Dušana Pařízka, režiséra. Říkal, to si vem, to tě bude zajímat, to je taková komedie vztahová, trošku černá. No, kterou Daria Fo napsal pro svoji manželku, aby se rehabilitoval u ní, teda u té ženy svojí. No a já jsem teda tu hru dostala a Karel tenkrát řekl, že by rád to dělal se mnou. No a pak Michal vlastně, protože Michal pracoval taky v produkci divadla Komedie a říkal, tak víte co, já vám to budu teda vlastně produkovat. Je pravda, protože ona se jim nakonec nehodila do dramaturgického plánu a vám už bylo líto jí jako nechat spadnout pod stůl. Ne, bylo, že mě Pařízek řekl, to je zajímavý, no to zkuste hrát, no a oni dělali vlastně rakouskou, německou dramaturgii. No, takže tohle to se skutečně do toho nehodilo, no a my jsme teda to udělali s Michalem a tak to vzniklo. Hráli jsme v tom Bránickém divadle. Bylo to bezvadný teda, protože já jsem ještě tenkrát točila absolventský film s Patrikem Hartlem na FAMU, kterou on zrovna končil a říkal, že by rád dělal divadlo, tak si jako říkal, víš, mě vybavilo dělat divadlo. Já jsem říkala, víš co, tak pojď režírovat teda nás. Pak, že jste nikoho nelovila. No, vedla si Patrika, což je velmi zásadní člověk. Je to jeden z nejhranějších autorů a musím říct, že jeho hry jsou skutečně zábavné, skvělé. Takovou bulvární otázku přece jenom si dovolím na vás, Jano. Vy jste před 20 lety naskoušela hru, kterou hrajete dodnes a naskoušela ji s Karlem Rodenem. V té době předpokládám, jste byli ještě partneři. Ono se během těch 20 let hodně změnilo. Ten život má nějaký vývoj. Jak se vlastně hraje, když procházíte v tom osobním životě nějakými rozchody, uzavření vztahu. Jaké to je pro herečku s tímhletím se vyrovnat a nedat na jeviště nic znát? No, to my to máme trošku odosobněný, teda oba. Myslím, že jsme na tom oba dva stejně. A my jsme jako vlastně jako partneři divadelní nic neuzavřeli, protože hrajeme spolu dál. A už jsme si na sebe taky dost zvykli, že jo, takže je to fajn a myslím si, že už jeden zná druhýho, takže víme, jak ten druhý bude reagovat a já myslím, že jsme si osobní věci nějaký do toho netahali tedy. Je to takhle osobně, to by bylo asi ve spoustě vztahů by pomohly, kdyby měli damu,
že by to takhle krásně dokázali vyřešit, když se rozcházejí. No, já myslím, že to jde, tak když jsme to udělali, tak to jde asi. Nám to vyšlo. Myslím, že to o té škole nebude, že to bude možná o povaze těch dvou lidí. Hmm. Ale řada těch komedií, které hrajete společně s Karlem, je dost jako třeskutejch a napjatejch, že se tam černý může... humor, černý taky. Humor, ale i jako vztahový věci, jestli člověk může některé věci odehrát. My si dáváme ne? do těla docela. Zopak vám to je nejlepší. No a pak máme někdy třetí dějství i v šatně. Už bez diváků. Už bez diváků. Tam bych mohla instalovat kamery. Jednou z nejnovějších, jestli si dovoluju tak nějak říct, hvězd vašeho divadla je právě Monika Absolonová. A já, protože s Monikou kamarádíme, tak od ní vím trošku, jak došlo ke spolupráci se Studiem 2, že jí Ivanka Chilková trošku vysvětlila, že má navíc. Kde by měla hrát, jako jo? Kde by měla hrát a že právě ta jí vnukla to sebevědomí, aby vůbec to šla zkusit. Já vím, že za to Ivance Chilkovi do dneška velmi, velmi vděčná a že nikdy by si sama netroufla, říká. Tak, Ivana Chilková, tak jak hrála Hello Dolly, což je dohazovačka, která dohazuje partnery různým lidem, až si sama sobě také dohodí partnera, tak Ivanka je dohazovačka i v těchto těch věcech a objevuje občas pro nás některé lidi. A já si přesně pamatuju, že Michala Hrubého a mě pozvala na představení za oponou do Karlínského divadla, ale především nás vytáhla do Ústí nad Labem, kde tenkrát Monika hrála Funny Girl, za kterou dostala později Stály. A my jsme ji tam s Michalem viděli a líbila se nám a chtěli jsme ji nabídnout nějakou roli. Je pravda, že začínala u nás jako padlý anděl. To bylo děvčátko Vánoční příběh na motivy Andersenova o děvčátko se zápalkami. Třikrát škrtneš a umrzneš. Takže ta Monika hrála padlého anděla a pak už to šlo jedno za druhým. Pak byla Evita, pak byla Funny Girl, duety, teď nejnověji Lovci bobrů a příští léto v červnu další velká role. Naznačíme? No, asi úplně ještě ne, ale bude to velká role. Je to činohra se zpěvem. A zítra probíhají nějaké namlouvání s režisérem a s dalšími hereckými kolegy. A je to podle jednoho Oscarového filmu. A víc už k tomu asi nemůžu říct, co to je. Ale brzy se to diváci, myslím, dozvědí. A Monika se na to moc těší. A jak vždycky s oblibou říká, doufám, že to nebude z mého života jako většina mých rolí. Takže ta. Protože Funny Girl, ve který jste společně, je trochu její život. Jano, já si dovolím teďka takovou osobní nějakou intervenci. Já osobně jsem vás nikdy neměl za improvizační herečku. Já jsem vás vždycky měl za herečku vážných rolí, prostě klasického řemesla. A velmi jste mě překvapila rolí biletářky. Tu hru velmi dobře znám a vím, jak je strašně těžká, protože ta je postavená na improvizaci. Jak se vám to hraje? Protože já jsem vás do té chvíle nezaznamenal nikde v improvizačním divadle. No, je to pokaždý překvapivý pro mě. A je to nový samozřejmě tím, že teda vlastně nikdy nevím, jaký diváci přijdou a jak se k tomu postaví, protože my jsme teda trošku to malinko upravili, zkrátili. Nemáme tam, protože to je napsané v době tedy totality, což z toho teda hodně čiší, ale to jsme potřebovali, aby to bylo taky trošku pro dnešní dobu aktuální. No, museli jsme tam dát taky nějaké prostě pohrávání si s těma lidma, protože jenom kdybych je terorizovala, to by asi mě vynesli v zubech, což už se taky jednou podle pana Golfláma stalo. V jiném nastudování, že se tam ty diváci porvali dokonce. Takže toho já bych se nerada dočkala, abych dostala prostě do nosu. Takže já si vybírám vždycky, když začíná to představení a já tam jako trhám lístky nebo je uvádím do řad, tak oni mě ty lidi, a dobrý den, paní Krausová, já jsem jako musím je odpálkovat. No, protože samozřejmě... No, jsem prostě autoritativní bobina. No, a potom teda tak tiše sedím po straně, když začíná ten film, či je to jako kino, biograf, že jo, film.
a já si vybírám lidi, abych věděla, na koho si můžu troufnout, jestli ten člověk opravdu se mnou nevyběhne. No. Takže musím. Je to takový hodně opatrný. Abychom možná uvedli diváky, kteří se dívají do kontextu, je to o uvadičce v kině, kdy se přetrhne filmový pás a ona má zajistit pořádek, než se opraví ta porucha, která tam je. Já bych se prozrazoval, ať se diváci aby to nevypadalo, že Jana tam chodí. Ale aby se mě jen tak nebáli, to se mě nemusí bát. Jana se bojí. Oni se pak bojí přijít. No právě. To. Vaše divadlo se prošlo stejně jako ostatní divadla poměrně velkou krizí teďka přes pandemii COVIDu. Nebylo všechno zavřené a vaše divadlo jelo živé přenosy. Bylo to bez nároku na honorář, poměrně to financovala divadla sama. Jak se vám povedlo dostat se přes tuhle tu dobu? A povedlo se už vrátit lidi zpátky do sedaček? Protože já vím, že do dneška s tím spousta divadel má obrovský problém. Ale byla to těžká doba, ale nejenom pro divadla. Já myslím, že pro velkou spoustu podnikatelů, a my jsme soukromé divadlo, tak jsme podnikatelé. Tak to bylo složité. Pro nás bylo důležité v době toho zavření divadel zůstat v kontaktu s diváky, aby na nás nezapomněli. Právě proto jsme online vysílali a byly to večery povídání s našimi herci. Interaktivní diváci mohli pokládat otázky a nakonec konců byla taky hostem u nás v divadle. A myslím si, že díky tomu, že jsme se na diváky takzvaně nevykašlali v průběhu těch dvou let a byli jsme s nima v kontaktu, tak se vrací zpátky. Samozřejmě nikdy to nebude tak, jak to bylo před covidem, ale před covidem jsme, já tomu sám říkám, že jsme všichni byli trochu rozežraný, protože nic nebyl problém, všechno jsme měli, všude jsme mohli. Nemyslím divadla, ale jako lidi. Já jsem sám. Ne, ale já myslím, že to je, jako to bylo před covidem. No, je to těžší, Jani. Jako, no a to mám radost, že herečka má pocit, že to je stejný, protože herec, když jde k nám do divadla, tak by měl mít pocit, že je všechno v pořádku. Dá to víc práce přesvědčit diváka, aby přišel zpátky. Před trochu jsme zleněvěli. Studio 2 sehnat jakýkoliv lístek byl obrovský problém, že v momentě, když jste je vydali, tak bylo vyprodáno. To už teď není. Je to pravda, že se změnily i divácké návyky. Před covidem to bylo tak, že jsme měli třeba půl roku dopředu vyprodáno, což teď není. To znamená, že by diváci neměli to vzdávat a opravdu i týden před představením se dají nějaké lístky. Ne na všechny představení, ale dají se sehnat. To je třeba změna, která nevím, jestli je způsobená covidem, ale lidi plánují třeba na poslední chvíli nebo neplánují kulturní zážitky. Ale do divadla chodí, za to jim patří velký dík, aby tam herci nebyli sami. A pojďme k velkému mejdanu, který vás čeká. Bude to přesně 18. září ve vašem divadle. Já samozřejmě, když jsem se díval na tu plejádu men, která vás navštíví, tak mám pocit, kdokoliv v českém showbiznesu něco znamená, tak bude 18. ve Studio 2. Ale... Co připravujete, co chystáte, jestli to není úplně tajné? Není to tajné, jenom to skoro nikdo neví, včetně Jany, která tam účinkuje. Takže ta jenom ví, kolik má přijít na zkoušku a co se bude dít, ale celou vlastně věc, celý ten večer nezná. A ty jsi to tak hezky řekl, že tam je plejáda českého showbiznisu. Ne, jsou to kolegové, kteří s námi buď spolupracují, nebo někdy spolupracovali. My jsme se opravdu rozhodli pozvat všechny kolegy, kteří u nás někdy hráli nebo hrají, takže přijdou a to si moc vážíme. Pan Satoranský, který u nás kdysi hrával, paní Kolářová s paní Vančurou, které konec konců mají pořád ještě u nás představení. Pan Kňažko přijede, Bolek Polívka. Je pravda, že by to mělo být milé setkání po těch 10 letech, a vlastně i 20 letech našeho divadla, kteří přijdou. A vstupenky, my jsme se nakonec rozhodli, že omezený počet vstupenek dáme do prodeje i pro běžné diváky. Jinak je to, jsou ještě jich tam pár, já jsem se díval, než jsme šli na balkoně, ještě jedna řada je. Jinak to měl být fakt mejdan a setkání se, aby se mohli popovídat lidi, kteří se dlouho neviděli. Takže jsou vstupenky a pro ty, na který by se nedostalo, tak je možný ten přenos, ten večer budeme od 7 hodin živě streamovat na našem Facebooku, takže ty, co jsou zdaleka nebo na ně nevídou vstupenky, se můžou podívat a těšit se na pěvecká a herecká vystoupení našich kolegů. Berte to prosím tak, kdo se budete dívat nebo budete chtít přijít, že to je taková jako naše interní besídka, na kterou jsme vás pustili. Tak bych to jako nazval. Samo moc těším. Ty vlastně budeš přímo tam, takže... Protože spousta těch men, kteří tam jsou, tak je záruka kvality. Já teda si zkusím trošku teďka rejpnout, že vím, že se k vám snažila dostat jedna nejmenovaná herečka. Ano. Za každou cenu do ansáblu. Ano. A nepovedlo se jí to. Je to tak, že skutečně vy si vybíráte ty kolegy,
kolegy, aby sedli do toho týmu. Jaké to je, Niti, když dostaneš nějakou roli? Můžeš si vybrat, s kým budeš hrát? Nebo zeptá se tě Michal? Nebo rovnou to ti řekne, kdo tam bude? No to je na tom to nejvzácnější, protože nejsme k ničemu nucení. Nebo prostě když jste v divadle v angažmá, tak je plán dramaturgický, no a teď se obsazují herci a ty prostě pracují, jak je jim to předložený. Ale tady na tom je výborný, že to je opravdu taková až skoro parta, že jo, teď to řeknu takhle. Že si můžeme opravdu vybrat i ty kolegy a do toho můžeme trošku zasáhnout, aby nám bylo dobře spolu. Vím, že třeba Biletářku režíroval váš syn, že je to zase potom člověk, kterýmu máte blízko a asi se vám s ním dobře pracuje. Že tam nepřijde někdo, kdo by vás neznal a začne se kýrovat. To nebyl můj výběr, jo, ten Adam, ale to byl výběr Michala. Ale Michal to tak jako řekl, že teda bych chtěl s Adamem ještě něco dělat a říkal, a já mám nápad, Adam to bude režírovat, ty to budeš hrát, já jsem trošku se vytřeštila z toho, protože jsem si to přečetla, no tak jsem říkala, no tě Bůh teda, ale s Adamem už jsem předtím dělala dvakrát. A to je samozřejmě symbioza, no. A jak se vám s ním dělá? Přece jenom, protože je to máma, syn. No. Mážete tu hranici? No. Že se říká, že pravdu má vždycky režisér a maminka. Tak jak je to tady, když režíruje režisér no, maminku? No já jsem do toho samozřejmě mluvila a pak už jsem jenom třeba kňourala, protože jsem chtěla, aby mě šetřil trošku. No to je fakt docela vyčerpávající, protože já tam dupu. Teď mě tak i třeba všecko hledat, kdy bolelo. A Adam byl nekompromisní teda. Říkal, to víš, to musíš. No poslouchala jsem ho. Musela jsem. A on byl takovej opravdu, že my jsme byli domluvení, taky jsme to spolu právě vymýšleli, aby tam byly takové ty věci odlehčené. To jsme se naprosto shodli a ještě ty si do toho taky zasáhl v poslední chvíli a moc dobře. Takže to bylo fajn, ale říkám, že byl taky někdy přísný, já jsem musela poslouchat. No. A když se vrátíme jenom k té tvý otázce, náš producent Michal Hrubý to má tak, že si plní sen tím, že dělá divadlo a obklopuje se lidmi, se kterými chce spolupracovat a vlastně si vysní nějaké nové lidi a nabízí jim role tak dlouho, než to přijmou. To je příklad třeba Zlaty Adamovské, se kterou on se potkal už při svých studentských letech v divadle na Vinohradech, kde on pracoval v divadelním klubu. Zlata tam hrál, on k ní zhlížel a opravdu od začátku, co měl v svojí divadelní společnosti, nabízel role tak dlouho, až paní Adamovská s rolí Misery od Stephena Kinga podlehla a od té doby už u nás je a má u nás několik věcí na repertoáru. Takže může si kterýkoliv herec, kterákoliv herečka chodit k nám sedat do kavárny, ale pokud to Michal necítí, já vůbec nevím, o kom mluvíš, to bych zase nechtěl se někoho dotknout, ale můžete horem dolem, jako není nic proti ničemu poslat životopis nebo říct, rád bych s vámi spolupracoval, ale pokud to necinkne, nemáme nápad nebo někdo se nám nelíbí do nějaké role, tak to se to nestane. Teď se zrovna namlouváme s dvěmi novými posilami do našeho souboru, na který já se těším. Možná se nám podaří i omladit herecký ansámbl, co se týče Pánské šatny. No to nemůžu říct, protože ta schůzka proběhne teprve zítra a jestli se to povede, tak to bude parťák pro Moniku Absolonovou do její nový inscenace, která bude mít premiéru příští rok v červnu na Letní scéně na Vyšehradě. Brzo se všechno dozvíte, neboj. Je to tak, že i pro své hvězdy třeba vybíráte speciálně hry jim na míru? Že třeba právě pro Moniku Absolonovou tu novou hru, že se jí pasuje a schání se právě proto, aby měla možnost si zahrát zpívající roli? Nebo právě pro Janu Biletářku, ve které se může roztáhnout křídla? Je to tak, že máme nějaký stálý okruh spolupracovníků, herců, kterým se snažíme nabízet práci tak, aby ji měli. Když jim nějaká divadelní hra končí, tak se jim snažíme nabídnout něco nového a hledáme role lidem na míru. To se řekl asi správně, tak, aby je to těšilo. Obklopujeme lidmi, se kterými chtějí spolupracovat a se kterýma nám bude taky dobře. Sice je to biznis, je to show business, ale chceme si ho užívat, nechceme se tam trápit, protože každý tam chodí do toho divadla dobrovolně hrát a když řekne, už se v tom necítím a nechci to dělat, tak je škoda se nějak jako
tolik věcí, které musíme dělat v životě, tak proč ještě v práci se trápit? Aspoň tak to vnímám já. Tak se musí člověk těšit, že jo? No. Stalo se za těch 10 let, že jste se s někým museli rozloučit, protože do té party neset, klidně můžeme nejmenovat, ale... Já nevím, jestli někdo takový byl, ale mám pocit, že máme to štěstí, že si najdeme nebo vybíráme lidi takové, kteří nějakým způsobem zapadnou. Samozřejmě nejsme úplně všichni kámoši na život a na smrt a nejezdíme společně na dovolené, ale že bychom se s někým museli rozloučit, protože nějakým způsobem narušoval kolektiv nebo s ním nechtěli ostatní kolegové hrát, tak myslím, že tak daleko to nikdy nechceme, aby zašlo a snažíme se zasáhnout včas. Aspoň já si něco takového nepamatuju. Ne. Vím, že u vás v divadle v momentě, kdy někdo prochází třeba nějakou krizí nebo i osobními problémy, tak to divadlo se vždycky velmi, velmi silně semkne. Považujete to dneska už třeba za rodinu tam? No to je asi na tom. Z velké části ano. Tak já už tím, že jsem tam tak dlouho, tak já to beru jako součást rodiny určitě. Já si to jako nedovedu představit, že bych byla teďka jako někde jinde. To je pro mě taky důležitý, protože jsme spolu velmi často, je to tak. I léto, i o prázdninách. Ty místa, kde hrajeme, ty letní scény jsou nádherný, já se tam cítím jako doma, takže určitě. Já teda musím tady soukromně říct, že vy máte dokonce dvě letní scény. No v Praze, mimo Prahu i další ještě. Ano, a v Praze dvě letní scény. A já jsem šel na jedno vaše představení. Jinam, viď? A bohužel jsem na to představení šel na výstaviště a ono bylo... Na Vyšehradě. A ještě to oboje od V. Je to pravda, že se to občas plete. A vím, že mi volala Monika Absolonová, tak kde seš? A já teď tady stojím a hledám to. A nic. Takže skutečně to mi zamotalo tenkrát taky hlavu. Jenom vás se zeptám, vy za půl roku slavíte životní krásné jubileum. Nádherný. Jak užíváte života? Já vím, že jste vášnivá pejskařka. No, tak to je takový pro mě přirozený. No. Já jsem vždycky toužila po psovi, vyrostla jsem z části, než jsem šla do školy, protože jsem Pražanda, tak jsem byla na venkově hodně, tam jsme měli i nejenom psy, ale hodně zvířat, takže já jsem na to byla zvyklá a vůbec jsem si to nedovedla bez toho psa představit. No a pak jsme našli takového zatoulaného pejska na chalupě, ten se k nám tak přidal a od té doby mám jednoho pejska za druhým. No. Chápu, nevím, jestli tušíte, náš projekt Blesk Labky, určitě příští léto budeme opět dělat psí festival, tak už teď vás dovolu si pozvat. Tomáš s Monikou byli hned na prvním ročníku, chtěli i na druhý, ale bohužel to z časových důvodů nevyšlo. Já se velmi budu těšit 18. září s vámi nashledanou, protože oslavíme tohleto úžasné jubileum, protože když se zamyslím, tak znám jen málo takhle kamenných divadel, které v poslední době dokázaly vzniknout. Že jsou to spíš takový divadla, který hrají občas, ale aby vzniknul takhle za 10 let poslední skutečně soubor, tak to je snad jediné divadlo. Děkujeme za poklonu. Jako nová divadla kamena občas nějaké vznikne. Není to úplně jednoduché, ale ty díky patří především hercům, kteří u nás hrají a hrají rádi, což rád slyším tady z úst Jany Krauzové, ale největší dík patří samozřejmě i divákům, kteří chodí do divadla, protože divadlo bez diváků by neexistovalo. Jako hrát do prázdného sálu jsme si zkusili za covidu, není to vůbec jednoduchý a mám pocit, že Česká republika a Češi jsou v tom specifičtí, že ještě stále rádi vyhledávají živé umění a na tom Václaváku, když se člověk podívá, kolik je divadel, tak pořád je to skvělý oproti Bratislavě, oproti dalším městům evropským. Si myslím, že jsme hodně napřed a možná to něco vypovídá i o českém člověku, o tom, že jsme kultuře. Pořád o kultuře. Ne, protože opravdu Praha se vyznačuje tím, že těch divadel má nesmírné množství. No jasně. No, proti... Jedný ulici 20. No, jedno, přesně tak. Každý divadlo by mělo mít nějakou svoji dobrou duši, ať je to právě paní, co tam od začátku divadla trhá lístky, a všichni se jí chodí svěřovat, nebo paní v kantýně, inspicient. Koho má vaše divadlo jako takovou tu zlatou duši? No to je. To je podle mě producent, jako u nás. Jako je to ten, co... Michal. Michal to dává dohromady. A Michal je laskavý, umí to s lidma, proto taky
když je oslovuje, tak vždycky úspěšně. No, myslím si, že ano, samozřejmě máme více dobrých duší v tom divadle. Takže jednou z nich se ty, že kdykoliv ti zavoláme něco potřebu, tak výborně dokážeš. To jsou mravenečci, ale samozřejmě těch mravenečků a dobrých duší je tam hromada, ať už vzádu. No, ty jsi mravenec. No, tak jo. Tak velký. Ten termit, myslíš, jak to tam rozežere. Ne, ale určitě u nás to celý začíná a myslím si, že je to v každé firmě nebo v každém kolektivu to celý začíná od toho šéfa, od Michala Hrubého, ať to nevypadá, že mu pochlebujeme, ale on dává nějaký směr. Budou platy, už přišla, je to dobrý. Tenhle měsíc už je zaplaceno. Takže, ale hercům ne, ty máš později výplatní termín. Takže on je ten, který nějakým způsobem tmelí a udává ten směr. A přestože občas říkáme, že vůbec nerozumíme té jeho myšlence, co ti myslí a že on ví, on je vizionář, asi tak to je. Jako kromě toho, že milej a laskavý, jak je vizionář. Takže často my všichni v týmu říkáme, no tak to je blbost, tohle prostě fungovat nebude a nemůže. Tak on říká za půl roku, tak Vidíte. No, ale není takové, že běžte říká, funguje, to ne. Takže je to Michal, ale pak... A chodí mezi pořád ty ano. Lidi vlastně. To je důležitý. Jako... Pojďme načít dalších 10 let, další dekádu. Ty jako marketingový ředitel, pojď přiblížit našim divákům, co je ve studiu 2 čeká, co všechno plánujete. Moniku Absonovou jsme prozradili s novou hrou. Začneme trošku blíž. Je to tak, že my máme velkou kamennou scénu na Václaváku, pak druhou ještě v ulici na Perštíně a tam se 17. listopadu odehraje premiéra nové hry, která se jmenuje Vlaštovka. Já bych o ní ještě nemluvil, ale Jitka Čvančarová kudy chodí, tak o ní mluví. Je to režijní debut Jitky Čvančarové, ve kterém bude hrát společně s Danem Krejčíkem. To vyjde ven, tohle je vlastně exkluzivně, to tady říkám já. Myslím, že do pár dní se o tom i naši diváci na stránkách dozvědí. To je 17. listopad, jedna premiéra o takovém zvláštním vztahu zralé ženy a mladého muže. A potom, ano, to se moc těšíme, 14. prosince na velké scéně, krásná hra s Eliškou Balcerovou, Bobem Kleplem, kteří si hrozně dlouho přáli společně hrát, a s Lálou Dulavou, s Jaromírem Dulavou v režii Mirka Hanuše. Po novém roce hned v lednu bude premiéra hry, která se jmenuje Rock'n'Roll, o životě, respektive o konci života skvělého rock'n'rollového zpěváka Mickeyho Wolka. Kdo bude hrát Mickeyho? Mickeyho Wolka, prosím tě, hraje člověk, kterému je strašně podobný a teď si mě zaskočila a já jsem to zapomněl. Ale je to hra, kterou přebíráme z Kladenského divadla, kde končí. Kravka, Jaromír Kravka hraje. Aha. Ale je tam ještě Anežka Rusevová, Lucka Pernetová, Mirek Hanuš v tom jsou. No a pak to jede rychlým spádem, únor, duben, květen, červen, každý měsíc nějaká premiéra, o kterých ještě nesmím mluvit, protože ještě nejsou doladěné smlouvy. Ale příští sezóna a ta ještě další sezóna jsou velmi nabité jednou hrou za druhou. Vím, že i ty tam máš něco rozpracovaného, jednu hru, kterou si přinesla, kterou si sama Jana objevila, tak ta tam taky se blejská. To je to, o čem jsme mluvili, že si objevíte hru, přinesete. Jo. Nebo mi je ta hra nabídnutá. Takže příští dva roky, 2024 a 2025, je ve znamení třeba 6 až 8 premiér v každém roce. Takže bude co. A samozřejmě v červnu, červenci a v srpnu letní scény, jak v Praze, tak mimo Prahu na Tvrzí Divice ve Vítězné. Je to velká spousta. Už teď jsou v prodeji stupenky do prosince. Za chvilku budou leden, únor, jako za chvilku začneme prodávat léto. To divadlo běží hrozně rychle dopředu. Já se budu těšit, že budeme přinášet našim divákům informace z premiér, že se můžete těšit na zpravodajství z tohoto divadla. Moc vám děkuju za to, že jste přišli. Ještě jednou gratuluji k tomuto úžasnému jubileu a budu se těšit v pondělí, že to pořádně rozbalíme a pak následující úterý samozřejmě si o tom přečtete už v deníku Blesk. Díky moc. Děkujeme za pozvání. Děkujeme moc. Nashledanou. A vy se na nás můžete těšit opět za týden. Nashledanou.